Je zvykem, teda z kraje, kde pocházím, tak břízka nebo něco takového, nějaká glajcha u nás se tomu říká, že visí na nejvyšším místě budovy. Ale my bohužel, protože my v podstatě do střechy stávajícího objektu jsme nezasahovali, protože ta střecha už prošla rekonstrukcí před, já nevím, 10 nebo nějak tak lety, tak jsme neměli ani svým způsobem důvod tuhle ten takový ten jakýsi stožár vyvěšovat. Je to taková trošičku netypická zakázka, netypická budova. Jak bude v takovémhle případě vypadat mejdan? No tak když záleží, jak to všechno dopadne, když to bude všechno správně provedený a všem se to bude líbit, tak od toho se budou odvíjet oslavy. Nebyla to krátká doba, budeme tady skoro 2 roky, takže ty lidi, kteří se na té stavbě střídali, určitě si sedneme a něco popijeme, něco pojíme a rozloučíme se. A bude to v tom krásném hlavním sále? Třeba i to, uvidíme. Uvidíme, bude letní období, takže spíš asi varianta, že to bude na tom dvoře venku nějaký posazení. A teďka pracovně, která ta část tady vám dala vlastně nejvíc zabrat, co se týče těch technických problémů třeba? Tak určitě to byl ten bazén, protože vlastně ve chvíli, kdy jsme začali bourat to bazénové dno, tak se zjistilo, že ty bazény tam byly 2, protože kdysi v historii asi ten původní bazén jim protíkal, tak to vyřešili tím způsobem, že udělali půl metru betonovou desku a udělali vlastně nové bazénové dno. Takže pro nás bylo dost nákladné a trvalo to velký časový období vlastně vybourání toho bazénového dna až do těch sklepních prostor, tak aby vznikly ty výstavní prostory, které jsme měli možnost dneska na prohlídce vidět.